Vážení přátelé, podívejme se na knihu, kterou jsem koupil před více než 30 lety v Moskvě. Učebnice Jidiš pro samouky. Vidíme autor S. Sandler. Jidiš, Lenbuch, to znamená učebnice Jidiš. Farn, far orsle, sich Jidiš pro naučení se Jidiš. Štendik. To znamená samostatně. Zde bibliografické informace, to znamená Moskva, nakladatelství Ruský jazyk 1989, My máme to tež Výdyš, Moskve. Já jsem to koupil asi roku 1991, už, už vlastně ve, ne ve Sovětském svazu, ale v jeho následnickém Rusku. Jdeme dál. Ocitáme se u první lekce. No, tady máme nějaké vysvětlení, ale přejdeme rovnou k této zajímavé tabulce, která, která pro nás bude rovnou úvodem do prvních sedmi písmen hebrejské abecedy nebo jidiš abecedy. Je to A, O, E, D, R, S, T. Používá se. Hebrejská abeceda, to znamená abeceda, která původně slouží k zápisu hebrejštiny, i ivritu. Vidíme, že alef zde není jako v hebrejštině souhláska, ale samohláska. A pokud, pokud je pod alef čárka ještě taková tečka, tak je to o. Potom máme ein, které je E, a potom máme D, dálet, R, rejš, S, sámech a T, tes, nebo v moderní hebrejštině tet. To jsou názvy písmen, podobně jako například v řečtině se písmena jmenují alfa, beta, tak tady mají také svoje hebrejské názvy. A zde máme svoje už první čtyři slova, podívejme se na ně do, německy bude da, tady zde, do, vidíme, že se skládá z dáletu, čili z dčka a o, do. Druhé slovo rod, kolo, německé rad, sod, sat, to vidíme, to už je Slovanského původu. No a poslední slovo máme táte, otec, táte. Čili naučili jsme se první čtyři slova, prvních sedm písmen a tímto malým krokem děláme velký krok k poznání židovské civilizace. Zatím se loučím, nashledanou.